Takže čau lidi, já jsem Chlupik zde a dnešní díl bude takový menší pokračování ze hry Shake and Fidget. Ale já jsem vám slíbil, že prostě když dáte 50 lajků na mý video, kde byl privátní server a já jsem vám dal odkaz všechno, tak vám dám jakože nový privát a to se hodlám teďka splnit, protože nebudu prostě, nevím. Tam ten server bohužel už neběží, protože nevím, bylo přetížení nebo já nevím co. Ale tady to je teda mnohem lepší privátní server. Jak můžete vidět, tak jako prostě dívejte se na to. Ubírá vám to nehorázně málo, třeba 2, a to tady máte, padají vám tady epiky, nehorázně XPček všeho, třeba půl mi to dá. Je to děsně těžký zlikvidovat za den hospodu, takže jestli nemáte co dělat, tak jako můžete furt jako do hospody, tak konc. Ale jakože to by tady bylo všechno v pohodě. Nelagují se tady věci, jak můžete vidět jako na tamtom serveru. Epiky padají sice míň, ale padají. To vám ukážu. Teďka zrovna napadl epic, teďka taky 2, teďka zrovna ne, škoda. A prostě epiky padají. Tady epic, prostě všechno v pohodě. Na začátku dostanete tady ty věci, což je úplně luxusní. Jenom tady trochu je bug, protože ono mi to píše, že jsem VAR a můžu si nasadit holku, to trochu nechápu, ale to je jedno. Bojovat se s tím dá teda. A vidíte, jsou tady elixíry, což je úplně super. Prostě dodávám vám to všechno, je to v pohodě. Elixíry, inteligence, všechno, fakt super. Epiky tady padají docela často, takže se nemusíte bát, že byste jako museli nějak dlouho protáčet, abyste dostali vůbec epic. Tady někoho zautočíme, ano, takhle jsme, dobrý. Pozice 3. No tak tady to asi už nedáme. I když zkusit to můžeme. Ne, nedáme. I když. Škoda. Kousek. To je jedno, nebudeme teďka zkoušet. A je to toho tady fakt nehorázně moc. Všechno tady jde tady dokonce i WC teda. Co jsem se docela podíval. Klidně vám můžu ukázat. WC, aura. To už nejde. Ale nejde tady přeměňovat věci za věc, ale to se prý jakože znova jako obnoví. A věž, ta tady samozřejmě je, takže super. Magický marek, prostě všechno v pohodě. Akorát, že oni myslím, že za pár dnů, asi za 5, myslím, nebo tak. Teďka jakože si tu věž nedávám já, protože já jsem proti ní sám. Sice mám staty těch ostatních hráčů, jakože ty nejlepší ze všech, ale prostě jsem proti němu sám, což je úplně na hobby, protože, počkat, ho nemůžu dát, jak vidíte. Ale až budu mít pomocníky, to bude za pár dnů, tak to bude super. Na začátku dostanete 1 mega hobbyček, myslím si, že to byste museli být hodně utrácet hobbyčky, abyste to nějak dali. Tady nehorázná výhoda, dívíte se, mám 1108, ne 11008. Nejde to fakt pomaličku. A teďka už tady mám 14252, 18 000. Myslím, že to ze začátku už to naskočí na 15, pak na 30 a pak na 100 a na 1000 a nemusíte furt klikat po 25 stříbrech a trochu se to zvyšovat. To je fakt na nic, jako to mě nikdy nebavilo. Teďka omlouvám se, Skype. Takže je to úplně superový server, je tady pod zemkou všechno, ale má to jednu nevýhodu, jakože, a to je ta věž. Ale jakože funguje, takže máte nějakou šanci, že ji dáte. A pak ještě tady to. A ještě jedna taková blbost, jakože nejde změnit zatím teda. Jak vidíte, dám si někoho jiného, třeba nějakého tady toho Zubajdu. Takhle změním. No ale mám furt toho samého, takže to mě štve trochu. Klidně vás pozvu do mýho klanu cechu, teda před chvílí jsem ho založil, takže to bude super. Jsem tu na serveru s pár lidma jenom, takže to je pohodička zatím. Jo, ale už nás to je, počkat, před chvílí nás to bylo 30 jako, takže 98, lost. Level 1. Tak toho asi nedáme, jo, nedali jsme ho, ne kece. A admin, tým, to je špatný, to bychom určitě nedali, ale uvidíme. Admin team, kde je všechno v admin teamu? Jo, aha, tak jo, no. Tak už se nedívím, proč
Vexa nade mnou furt vítězí, jako šmejt. Dobře. Tak jo, to by bylo asi všechno, já tady nechci zdržovat, jde to Bécko, jde to elixíry, jde to podzemko, ale podzemko už je těžký, to už nemůžu sekat to jak, ne. Tak je to, ty vole, ale už jí docela dávám. Takový menší grány. Hraju tady na tom fakt jenom chvilku, chtěl jsem vás sem prostě pozvat, ať je tady čím dál víc lidí, protože mě nebaví, když je tady třeba 100 lidí, já chci třeba 2000 lidí, ať prostě nějaká zábava a takhle. Je to fakt luxusní server, tak doufám, že přijdete, já se teda těším a zatím čau.